Takže čau, vítám vás u letošního předposledního vlogmasu. V roce 2021 je 23. prosince, je čtvrtek, je něco kolem 10. hodiny, já jsem před chvílí vstala. Zítra je 24. prosince a budou Vánoce. Mám to fakt extrémní, protože prostě si mám pocit, že prostě každý rok prostě ten prosinec je strašně pomalu. Ani fakt jako, že je dlouhé jak celý rok, ale letos to fakt jako uběhlo takhle. Takže je to mega cool a jsem už jako převlečená, mám na sobě vánoční svetr, si půjdu uklidit a potom půjdem zabít stromek a tak. Takže jako klasicky každý den si otevřu adventní kalendář, takže první jsou zase tady teda asi tři. Začnu tou barví, je tam taková lokomotiva. Celko sranda, jsem teďka vyčistila zuby a teď budu hrát čokoládu. V tom baňka, tomhle s tom bude úplně stejné, protože prostě je to úplně stejný adventní kalendář, jako je prostě jiný motiv. A v tom taký bonbon. Co jdem teď dělat? Jdeme zabíjet kapra. Tam máme Ernesta, ale pozor, ať tě to nespadne, protože skáčel blbý. Pomoc. Ka? Máme se tady první hodně. A už je jasný. Teď tady bude, jak se vlastně zabíjí kapra, takže kdo nemá rád krev, tak ať tuhle čas vlastně přeskočí. Tak jako máte možnost spadnout na intro? Ne, že já nevím, tak nikdo třeba... Kdo by tam asi tak spal, ne? Nebo jakože jsi nám dospělý. OK, takže já jsem teďka v autě a tady mám betlémské světlo. Jeli jsme pro něj ke kinu, jsem jakože v napadlých. Mamka šla dát na hřbitov svíčku s betlémským světlem. Přijedem dom, tak by měl už být teoreticky ten zdobek na stromě, nebo protože si kdá s bráchou, ten zdobek začal zdobit v tu dobu, když jsme vlastně odjížděli. Takže doufáme, že už to bude nazdobené. Takže teď jsme dojeli dom a menší zklamání. Ten stromek je postavený jenom v tom stojanu. Ještě není nazdobený, takže budeme ho asi teďka za chvíli zdobit. Takže vlastně asi před hodinou jsme dodělali až stromek, že to potom posoudit sami se vám líbí. Já jsem se šla potom osprchovat, mám ještě mokré vlasy. No a my se teďka půjdeme dívat na Pretty Woman, která je teďka v televizi ve 2015. Asi tímhle bych se s vámi rozloučila. Doufám, že se vám můj vlog moc líbil. Pokud dodejte like, sledujte nás na Instagramu. Užívejte Vánoce, zítra si pořádně užijte Štědrý den, měli krásné Vánoce, užijte si pár dní volna, užijte si Silvestra a tak dále. A ahoj!